Velkoobjemové kontejnery na odpad z domácností budou v ostrově a přilehlých obcích rozmístěny v období od 8. dubna až do 27. května. Jarní rozmístění kontejnerů ve městě je naplánováno na 8 etap. Podle daného harmonogramu bude nádoba na odpad přistavena na určené místo vždy v sobotu v ranních hodinách a odvezena bude v ten týžden po 14. hodině. Do kontejnerů je možné odkládat nepotřebné věci z domácností jako starý nábytek, nejlépe rozebraný na menší části, koberce a podobně. Věci odložené mimo určené nádoby budou posuzovány jako černá skládka, kterou budou řešit strážníci městské policie Ostrov. Více informací nalezí Vznete na stránkách města v sekci Odbor majetkové zprávy.